Za 12 minut a 3 Země tady máte samou srandu, že? Bude 5. Tady samou srandu máte ze mě, že? Ano. Vy tady, vole, píčo, vole. A jsi piva. Krve, to řekni ten vtip. Ty Pepíčka. Jako únor bílý, pole síly. Ne, sílí pole. Píčo, vole. To už to tak stokrát. To jste nečuli? Čuli. Ještě jsme nečuli to kreve, tak šel z loňisku s těma sedmičkami. No. To bych chtěl také čut, no. Pravda. Piješ moc, tak ztrácíš schopnost logicky uvažovat řídil. Já bych to řekl během 15 sekund, vole, ty to říkáš 3/4 hodiny. Mohl bych také něco zasmát, jako Tobě. Jo. Běž, No, já bych se chtěl, no. běž na záchod, podívej se do zrcadla a může se smát. Záleží, jak to zrcadlo bude nakloněné. Oj, když... Aj tak. Že jde? Si tebe už. Hej, prostě. Je to úplně jedno. Je to jedno. Vesměs. Ty co čul, vole? Ten To bylo dobré. Job. Kolik to stojí? Job. Slyšel jsi ten Job? Ty kurvo, ty Od zmrdě, 200 ty čurák, do ty toho hajzle. mega, takže úplně. To je na zakázku, oni by ti to udělali. Slyšel jsi ten Job? Ale jestli chceš, 1.6 Já motor, nechci dělat výtržnosti, nechci nápravu to můžeš dát vyjet. kamkory od toho motoru, jakkoliv vzdálenou. No, není možné. A pojďme hrát, A běžte hrát. běžte hrát, dělej. A běžte zahrát. To je týpek z toho.